reason we came here is anytime you have an opportunity to have an international exchange of ideas in a game of ice hockey, it can become very productive. Now, our purpose was to give a lecture for approximately 2 hours. Within that lecture, we talked about situational defensive play and the key elements to the drills that are involved in teaching the system. Now, what we'll do is we'll have an opportunity to go to the ice surface and show the different coaches as well as the players how to use these drills to teach defensive hockey. Já bych jenom chtěl říct, že tenhle seminář je jakoby doplněk vlastně týdenního pobytu Terryho a Petra u nás. A samozřejmě my pokračujeme další den. Jsme se domluvili, že oni budou v tréninku s našima kategoriema, jak juniorů, staršího dorostu, mladšího dorostu. A vlastně o těch detailech budeme mluvit. A všechny ty cvičení a všechny ty detaily, které jsou tady jenom v rychlosti v tom semináři probírané, bych chtěl, aby jsme probírali teďka během těch dalších dnů do hloubky. A určitě řadu věcí použijeme a určitě to obohatilo, už teď vím, že to ty trenéry určitě obohatilo. Já mám na starosti v klubu obránce, tréninky obránců a tenhle seminář a materiály z tohohle semináře určitě budu prezentovat v klubu všem trenérům a rozhodně se těším na to, až nové poznatky zabudu do našeho tréninku staršího dorostu a přenesu je i do tréninku obránců v celém klubu, protože jednoznačně jsou to výborné poznatky a myslím si, že nám to může jako klubu a akademii ČSLH jedině pomoct. Tak tenhle ten seminář organizoval pan Liška s Chomutovskýma Pirátama. Já, když jsem se o tom dověděl, tak jsem velmi, velmi radostně navázal spojení s Jardou Liškou a snažím, nebo nabít jsem ho jako doškolovací seminář svazový, plus jsme to spojili s výukou specializace nejvyšší trenérské licence. Co si myslím, že přinese tenhle ten seminář, tak řekl bych, že u nás v republice máme velký problém s určováním klíčových bodů nácviku. A pokud jsem měl možnost sledovat tu prezentaci, tak přednášející právě na tyhle ty klíčové body dost dbá a myslím si, že je tam i trefně poznamenáno.